Líné mlhy nad Berounkou v Černošicích u Prahy, tak typické pro toto roční období, se naštěstí rozplynuly, ještě než jsme vystoupali údolím hvězd na hřeben pohoří Hřebeny, které jsou součástí Brdské vrchoviny. Kousek od vysílače Cukrák začíná pověstná červená trasa, která vede přes celé Brdy až na Třemšín. Počáteční úsek vedoucí Jílovišťským lesem směrem na Černolidské skály je trochu náročnější, ale my jsme rádi, že není nuda. Konec konců tlačit kolo není žádná ostuda. Přírodní park Hřebeny patří mezi největší chráněná území u Prahy a když budete mít štěstí, potkáte v dubohabřinách a bučinách srnky nebo lišky. Černolidské skály, které vznikly působením podmořských sopek, jsou kolébkou českého horolezectví. První výstupy jsou zde zaznamenány již v roce 1905. K dispozici je tu kolem 50 lezeckých cest různé obtížnosti od 3 až po 6. Z Buližníkového suku je krásný výhled do kraje východním směrem. Další vyhlídku navštívíme u vrchu Hvíždince. Ten prý získal své jméno podle hlasů poletujících káňat. Brdy. Beroun. Myslela jsem si, že už neporostou a oni rostou. Pastvou pro oči je barokní areál Skalka nad Mníškem pod Brdy z roku 1692. Najdete tu unikátní křížovou cestu, poustevnu a kostel svaté Máří Magdaleny. Jo, a je tu další krásná vyhlídka. Opustíme Skalku a za chvíli už nás čeká parádní sjezd do Haloun. V Halounech se můžete posilnit v cyklohospůdce u Zrzavého paviána, kde mají otevřeno od úterý do neděle. Tím končí část trasy Brdským hřebenem. Rozlehlým údolím teď přejedeme na území Českého krasu, kraje plného strží, kaňonů a rozeklaných skal, tvořených prvohorními vápenci. Tento takzvaný Barandien proslul bohatými nálezy z kamenělin. Pomník u kostela v Litni připomíná obrozeneckého spisovatele Svatopluka Čecha, který ve stínu lípy napsal svou slavnou sbírku epických básní. Podzimní počasí je proměnlivé a ze slunného dne je rázem podzimní mlžno. Od kapličky v Kornu je to, co by kamenem dohodil, ke Kotské jeskyni. Podle kamenných nástrojů i kovových předmětů zde nalezených se usuzuje, že byla obývána od paleolitu po dobu železnou. Kdo se podívá dovnitř, toho čeká překvapení. Jeskyní malby jak ve španělské Altamiře, které zde ovšem vytvořil v době nedávné neznámý vtipálek. Po žluté od Kotského jezírka, které je napájeno krasovým pramenem, sjedeme nebo spíš sklouzneme do Srbska. Pohoštění českou klasikou i cizokrajnými delikatesami v restauraci u Berounky dnes kvůli chladnému počasí odmítneme. Skalnaté stěny kaňonu jsou horolezeckým rájem. Na druhé straně vede trať do Berouna a kdo zde jede vlakem, užije si krásné vyhlídky na říční tok a jeho okolí.
Podél říčky Loděnice, která pramení 60 kilometrů odtud u Kroučové na Džbánu a protéká Křivoklátskou vrchovinou, zamíříme do svatého Jana pod Skalou. Tam je slavné poutní místo, klášter benediktinů. Turisty je hojně navštěvována skalní vyhlídka vysoko nad údolím. A přestože se jí tentokrát vyhneme, drsné stoupání nás nemine. Než se dostaneme k Bubovickým vodopádům, musíme překonat 2 kopce. Na druhou stranu díky tomu nás čeká pár pěkných sjezdů podzimní přírodou. Vodopády bývají většinou vyschlé, ačkoliv už jsem zažil chvíle, kdy tudy voda tekla. Přes absenci Peřejí se i tak jedná o romantické místo, i v tom smyslu, že terén je nesnadný a kola zase přenášíme. Nejznámější z našich hradů, Karlštejn z roku 1348, není třeba představovat. O zručnosti tehdejších stavitelů svědčí to, že mohutnou pevnost dokázali vybudovat za 9 let, tedy za stejnou dobu, jakou trvalo našim současníkům postavit kruhový objezd u nás v Praze na Proseku. Po Červené jsme se přes Mořinku dostali ke zřícenině hradu Karlík, strážní pevnosti založené Přemyslem Otakarem II. Vystoupáme stejnojmenným údolím a projedeme Vonoklasy, nad kterými mineme 2 pěkné vyhlídky. Z hrany svahu spatříme v dálce Cukrák, který jsme navštívili na začátku naší cesty. Nejkrásnější vyhlídka dnešního dne je ta z Kulivé hory. Při sjezdu do Horních Černošic mineme malebný kostel Nanebevzetí Panny Marie a na závěr tu pro vás máme lahůdku, návštěvu koněpruských jeskyní. Tam jsme byli pěšky i s babičkou Majkou. A příště se vydáme cestou na Okoř. Servus!